Líšo, prosím tě, potřebujeme otestovat tyhle tři pucle. Ahoj, dneska společně otestujeme, za jak dlouho zvládnu složit tyhle dřevěné 3D pucle. Jdeme na to teď. Doporučeno pro děti od 6 let, tak to bych měl zvládnout. Hele, nemůže mi někdo pomoct? To video má mít minutu, ne? Popravdě jsem čekal, že nám to skládání půjde trošku rychleji. Zjistili jsme totiž, že jednotlivé dílky mají nepravidelné tvary. Takže to skládání je trošku složitější než u klasických puclí. Ale zase je hezké, že některé dílky sami o sobě vypadají jako zvířátka. Celkově to zpracování je velmi kvalitní. Ty dílky jsou vysoké, budou odolné. Akorát prostě tu 200-dílkovou variantu bych doporučil spíše zkušenějším. A potom existuje ještě 100-dílková, anebo pro fančmekry 300-dílková varianta. Určitě na to mrkněte, já jdu skládat dál.